Přátelé, my jsme tady z diváci vybrali krásné dva obrazy. Jak čekáte, jak jste oni to věděli dopředu, budete rozehrávat, co se skrývá za příběhy za těmi obrazy. Ty obrazy jsem vybral dneska dopoledne, hráči je opravdu neviděli. A nechci to říkat víckrát, aby to vypadalo, že si vymýšlím, prostě je neviděli. Že ne? Ne, fakt jsme neviděli. On zachodí často do muzeí a galerii, takže ten říkal, že neviděli, ten samozřejmě možná nějaký viděl. Tak, ukážu vám první obraz, který nám diváci vybrali. Jenom ten první, prosím. Tak, pozastavíme, ať na to vidíme všichni. No co vám to jako asociuje, že teď co máte? Básník, mladý politik. Pohoda, drogy, dužní úpis. Nešťastná láska. Intro. Po. Nepřekřikujme se, ať vás dělám rozumě. Po. Po? Ano. Hotelový pokoj. Žena má pát. Pát na burze. Inspirace. Pikolík. Strašná zpráva. V dědictví. Pohoda. Ok, nějaké obcovství. Možná ještě děkujeme, nějaké z diváků, nějaká asociace, co nezazněly. Ukažte, že máte větší invenci. Cože to bylo? Reklama na Marlboro. Reklama na Marlboro. Není tam cowboy. Skleróza. Skleróza, to je zajímavé. Výpověď. Diváci ještě jedno? Daně. Daňové přiznání, ano, to vám hrozí velmi brzo. Bez cizí ženy v cizím pokoji. Taková parafráze na jednu písničku, co jsem poslouchal jako mladý. Výborně. Tak jo. Pojďme se takhle jako zase dát na strany. Kolegové. Tento obraz bude. Možná se tam tato scéna přesně objeví, možná ne. Možná to bude něco potom, možná předtím, možná se o tom člověkovi bude možná jenom mluvit. Je tam mnoho možná, které se nám v jednu jistotu ukážou teď. Jo, pardon, ještě jsem vám chtěl říct. Důležitý princip. Odehrajeme krátkou expozici tohoto příběhu. Ukážeme druhý obraz, krátkou expozici druhého příběhu. A vy si vyberete, který příběh chcete vidět do konce. Takže vnímejme zatím expozici. Takže pojďme. Zakročneme do toho. Zasneme tam to světlo, tamto, tak já si možná zatáhnu. To hlavní se bude jít před oponou. Tak prosím nějakou inkahu. Dobře, třeba se potom trochu víc uvolníš. Lásko, chtěla jsem červené, ne bílé. Víš, že bílé nepiju. To je samozřejmě pro mě. Špatně se mi nosí dvě skleničky ve dvou rukách.
Prosím. Nemluvíte. Proč? To byl podivný nemluvící. Návštěvník, se dozvíme, budete hlasovat pro tento příběh. Děkuji. Pojďte si hráči dostat si sednout, ukáž druhý obraz.